Natanka. Natanka? A Titi. A Titi. Ahoj, já vás vítám u nového videa. Děti si tam už samozřejmě šroubují. My jsme měli katastrofickou noc. Šíma byl jak bumerang, kdy už to začalo o půl 12, že došel k nám. Já jsem ho dala zpátky do postele, za chvilku byl zase tam. Říkám, dobrá, tak bude u nás, no ale došla Natálka, že se tam sama bojí, no takže jsem oba dva dala do postele. A, co je? Nejde to? Jde? No, musíš když tak připnout. Ano. No, takže hrůza. Hruza, já bych spala, ještě stáváme o půl 7, že? Co furt děláš? Když tak to přepni, no. No takže já teďka půjdu dát hlavně těm slepičkám na, to, na ty čmelíky do té vody, otevřít je. A dneska nám má dojít nová televize. Protože naše se trošku rozbila, nefunguje display nebo obrazovka. Takže jsme museli objednat novou. A dneska bychom si pro ně měli jet do datátu do Kyjova. Jako já jim to tak nachystám. A oni nic? Tady radši zobou zrní ty vole a trávu zkusně klovnout do palce, tyjo. Ani se nejdou napit, no, tak nechám jim tam jenom jednu. A vidíme. Normálně Natálka se zbudila. Jaký štípanec, úplně to má napuchlé, nevím, jestli to jde vidět. Ale nejlepší věc, taková lékárnička. To. Bolí to? To je dobře, že to nebolí. Co to máš? Jogurt. Jogurt. Řekni Monte. To se jmenuje Monte. Pato. Toto. Lžička. Je to dobrý? Takové naše každodenní téměř dopoledne, i vlastně včera, i předevčírem, kdy děti si vezmou kolo. Se tady sednu na schodek s kafíčkem a ano, vezmu ti to, lásko. A oni si tady jezdí jenom před barákem. Tam a tam. Šíma, neskutečné. Natálko, auto, jo? Dobrý, zastavilo. Dobré. Šíma tak pláče, protože táta nám odchází do práce. Chudák. No do práce. No, pracovat, takže děti to těžce nesou. Jako snídení šampionů, na to, že 9 hodin a dožehřál párky, tak jsem si jeden teda vzala a klasický proteinový chléb, žervé, fit protein, okurek a kafe. Co ty to máš? Ty máš tak krásné no, boty. Chceš to sundat? Musíš rozlepit. No, tohle musíš odlepit. Tak. Vidíš. Je to? Ale mi to Natálce nerozbije, prosím tě. Krásný. Lidé spadneš, prosím tě, jo? Táta. Něco zapomněl doma. Ne, naopak to musí být. Je. Jel vláček. Boom. Havárie. Bum. Spadl, no. Jo. No, vlak. Do tunelu půjde. Já. Malinký. Malinký, jo. Pojede tunelem. Musíš naopak, musíš z vrchu. Ne, tam nahoru to jde, on projede tunelem ven. Ne, takhle, dívej. Tak, dej mi ho. Ne, tam vláče, dívej, takhle. Nic. My jsme si teda s dětma hráli v pokojičku, že půl 11. hrozný, jak ten čas letí. Já půjdu na zahradu vykopat brambory. Ježi,
Ježiši, mamka furt nemůže, au, moc, nesedej, lásko, nesedej mi na nohy, prosím, jenom takhle můžeš být. Nesedej mi na nožičky, mě bolí pořád. No, chtěla jsem říct, že půjdu vykopat brambory na obídek, protože budeme mít dneska rybičku s bramborama. Jo. Jo, padáš, no. No. Gulášek už není, lásko, když jsme měli 2 nebo 3 dny dokonce. Takže si dáme rybí masíčko a odpoledne půjdeme k Nelince, protože Natálka si domluvila, že tam bude spinkat. Půjdeme tam taky, ale potom půjdeme spinkat dom, jo. A já budu dneska spinkat s tebou, protože bych se ráda vyspala. Aneb, krásný život na vesnici. Z tohohle mám vždycky hroznou radost a samozřejmě krása. Vezmeš Natálku ty rajčatka vajíčko? No tak vem. Já vezmu brambory a můžeme jít vařit, jo? Mm-hmm. Bo, chceš umýt brambory? Ty budeš umývat brambory? Jo. Jo. No, Šimonek mi tady do toho asi bude hučet, protože už je protivný. A to je teprve 11:15. Nechoď nikam, jdem spát. Jak totiž 4x putoval z postýlky k nám a tak, tak je fakt jako, je to s ním dneska dost náročný, takže normálně bych šla spát taky, ale chci vysát a vytřít, takže mám smůlu, no. Budu se těšit, budu odpočítávat minuty do večera. Teď se bouchl. Tak my si právě sedli k obídku. Losos, že dobrá rybička. A dělám to vždycky v horkovzdušce, protože je to prostě nejlepší. Tak, my sedíme s Natálkou v autě. Že? A kam jdem? Po televizi. Pro novou televizi? Těšíš se? Koupili jsme ale teda, já nevím, jestli jsem to už říkala, úplně stejnou 80, protože děti dost často sedí po tou televizi a mít větší by mi to přišlo prostě, že si zkazí oči a tak, takže jsme vzali moje 80. A co tam bude na ty? Už tam bude chytrá televize, že? Bude moc koukat na Netflix a na YouTubeko a tak. Já se hlavně těším na to, že budu moct cvičit podle YouTubeka na televizi a nebudu muset tady na mobilu. Prostě to bude pecka. No jedem, je docela horko, fuj. Tak, hurá, hurá. Na ty, hurá, hurá. Já jsem vezla teda Katce ještě nějaké léky, co po mně chtěla koupit v Kyjově, no a Natálka samozřejmě prostě, že chce zůstat u Nelinky. Takže jsem bez jednoho dítěte, druhé stále spinká, což mě překvapilo, segra samozřejmě hlídala, nebyl sám, tak jsem si uvědomila, že abyste si nemysleli, tak mě překvapilo, že ještě spí a já jdu teda tu televizi, akorát tady už máme jako pověšenou, úplně zbytečně, ona tak jako hezky, to můžu i ukázat, jak je teďka opravená, že jako vysní. A Klaše bude moct ovládat přes ovladač, protože ten ovladač za těch 6 let úplně v háji. A naše krásná televize, 3, 2, 1. Krásný, tady to drblnou. Aspoň záminka koupit druhou televizi. Šimonek se nám zbudil a já jsem právě zapla. Televizi, počkej. Akorát ta bude muset jít nějak asi. Protože my tam máme zapojený, vlastně toto je, kde to je tady, na televizi. Je tam internet. A já nevím, jestli jako internet bude přesto fungovat, protože tam je vlastně svoje přípojko. A uvidíme. Ha, bezdrátový, hezky. Hezky. Tak to je dobrý. No, tak teď to vypínám. Spokojený. To zpe uši. Hurá. Já jsem mohla totiž dojít na to, jak to tam mám dát, jakože, protože to máme přes T-Mobile, že? Paráda, boží. Akorát, a když jak dojde z práce, tak to potom hodí nahoru, protože já tam nemám ty šroubky na ten ten.
Tak, Šimonek si dává právě teda obídek. Vyspinkal jsi dobře? Jo. Jo. Mama. Sám si spinkal v pokoji kušik. Máma. Máma tě jenom uspala. Máma potom byla v Kyjově pro televizu, že? Jo. Máme novou. Hav, počkej, jo? No a už budete teda papat a já jdu tady pracovat, musím vytvořit nějaký faktury zas a hodím vám na YouTube to video, protože má za 2 hodinky vyjít. Hurá, Šimonek se dočkal. A Natálka se tam asi stěhuje, vůbec nevím, co tam má. Ale bákla, kdyby fakt tam byla, měla být týden a ne na noc. Ty nedosáhneš, mají vysokou kliku. Svačinka, už jsem teda snědla, no. A třešeň se mi zdá. Jsme se přesunuli. Co to bylo ty boty na hřiště? Ahoj! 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 Ruku! Pojď sem! Fuj, vosa! Pojď sem. Ať nespadneš, jo? Ať nespadneš. Mami! Piky! Tady se chystá prý piknik. Děti! Vůbec. Šimonku! Dívejte, co nachystala mamka a teta. Dívej, Šimi. My jsme teda se Šimunkem doma, ten teda teďka s Adošem ještě jsou venku na zahradě, zalívají a tak. Já chystám večeři, Adoš se Šimou si dají teda lososa, já na něho úplně chuť nemám a nevím, co si dám vůbec na večeři, asi brambory, nakrájím tam zase nějakou šunku, mozzarelku, dám tam zakysanku a asi bude večeře hotová, protože se mi nic nechce, jsem fakt úplně jakási hotová, jak jsme blbě, ani mluvit neumím, blbě spali a těším se do postele, no. Toto? Foukat, jo? Co to má? Jenom to můžu mušku a vypadalo to jako klíště. Rybička. Měla umyt stůl, že? Ty tak pomáháš tátovi. Jo. Jinak tohle je to stará televize, jo, kdybyste to nepochopili. To je sranda. A kde ty spinkáš? Máma. S mámou v ložnici. Tam si, no, tam hajáš. Tak jdem spinkat. Jo. Takže já se na vás budu těšit zase zítra. Ahoj. Gaščo, ahoj. Ahoj. A bez plinky, šikovný klok, bez nehod.